Čest, já tě dneska zdravím tady u dalšího videa z Brawl Stars a dneska tady máme novej update. Přibyl novej halloweenský update, je to na způsob Halloweenu a je to tady mega jiný. A už jsem si hnedka na začátku všimnul tady těch prostě, jak tady byla prostě Trophy Road. Tak ten se oddělil od našeho profilu prostě, takže se to prostě šmyklo a jsou to dvě jiné položky a tady můžete vidět moje staty a chybí mi tady ta nová sezóna, to powerplay a potom tady ten bot. Dáme si teda tady Dino Dice Troop, aby mě někdo neostravoval a my si tady jdeme teda hustý. Takže to znamená co? Jo, že jsme vypne Wi-Fi. Počkat, takže to znamená, že tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, takže bude 6 normálních game modů. Vybereme si tady free odměnu a tady máme 59 power, za 59 gamů si koupíme 300 powerpointů na novýho Brawlera Ems, který ho vůbec neznám a nevím jak funguje prostě nic. Co si tady můžeme koupit? Koupíme si Mortisáka, protože Mortis je nej. A skiny se asi nějak nezměnily. Ne, tyhle taky ne. Obchod zůstal tak asi stejný. A Brawlera máme tady novýho. A je to právě Ems. Kámo, kde je? Jo, tady. A tady je. Kámo, krása. Kámo, vidíte? Kámo, ona má i ty kozičky. Já jsem perverzní, jo? No a co? Jasný, v ní jsme měli toto. Cože? Takže já můžu hledat hráče podle jeho IDčka, jo? Či tak tady si to vymažu to. O, počkej, takže teď jsou první friendi, až druhý je klub. Tak to se mi zase bude plíst. Jo. Vyzkoušíme. Já nevím. Dva. Já nevím, no tak OK, tak to si potom ještě musím dopilovat, co se změnilo. Tak je teda ta Ems v Trophy Roadu, podíváme se tady na ní. Yes, je tady, krásná. Co se všechno změnilo, je ten nový styl hry. Oh, tak ten si vyzkoušíme hnedka s Ems, jdem na to, kašlu na to, bude už tam všude Emzáci, ne Emze, Emzenici, ne, prostě, tam bude všude Ems. Je mi to úplně jedno, protože s tím počítám a... Jo, tady tu mapu jsem viděl tam, o, to je krásný hřbitov. Jedna Ems tam neletí a tady máte... Oh shit. To se nám moc nepovedlo. Já přiletím, hodím si ten kruh, nebo co to je. Jež, to je zas přeplácaný. Kámo, ale celkem, pojď, házej to na ní, házej to. Hlavně nestrať... Hlavně nestrať mě ten jeden gem. O, má dva gemy, krása. Přiletím. Jdu do ní, jdu do ní. A tak nic, no. Ježíš, to jsou zas hry. To je zas úplně něco jinýho. Ale úplně, ne. Krása, teď jsme to vyřešili s Ems. Wow, kámo, takový plyny. Kámo, ne. Ty ve, hlavně ať neuteče. Bum, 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 yes. Těch 8 gemů máme. Ty běž... Ty vole, ona to pokadila. Mhm. Hej, proč jsi tak blbá? Tak to je pro, to je první prohra, první hra, první prohra, tak to začínáme krásně, jako vždycky. Libovka. Jsme neměli blbýho spoluhráče, tak to klidně můžeme vyhrát. No jo, je to prostě stejný.
Zkusíme to ještě jednou, protože, no jo, nepůjde nám to s ní, ale já bych jako chtěl dát na těch 500 trofejí, jo. Toho 8-byte nemám, ani tu taru ještě nemám, mě to vážně štve. Tam to byla asi náhoda, že se nám spustila hra, že? Protože teď se nám nenačtou ani 4 hráči. Kašlu na to. Dáme si nový game mod. Oh, kámo, tak ta se jinak změnila. Zkusíme tam toho Mortise, jo. Vybral tam hodně OP. Tam by se nám to mělo spustit. A je to teda hustý update, akorát to zase bude úplně jiný a... No. Ukažme, co se tam bude dít. A jo. Tady nejsou bedny. Kámo, ne, mě to ubírá životy. Ne, kámo. Já musím hnedka někoho hitovat. Jinak umřu. Ty vole. To je... ale to jako normální showdown. To se mi vůbec nepovedlo, kámo. Tam je prostě stačí hit od Piper a už jste... To je tak těžký mod. Tam musíte vážně jako nekempit. A musíte jít jako do toho, jo. Tak to nevím, jak to teda budu hrát, jo, abych se přiznal. Hej, co to je? Já na to kašlu. To je blbej mod. Zatím mě ten vůbec update nejde, jo. Vezmu si tam toho... Já si tam vezmu tu M, se kašlu na to, ty vole. Ten obrázek by jako mohli poupravit, ten nevypadá úplně dobře. Všude M's, klasika. Kámo, takový spray je tady všude. Yes, mám power. O, to je tady vzácnost. Já jsem se teďka chtěl healovat. Jsem čekal, až se mi budou přibývat ty hápka. A jako nic, no. Já jsem zase chtěl se healovat, jdu do ní. O, tak to je celkem OP. Hele, showdown. Musím se vyhýlovat. Jo, mlha tady taky jde. Tak pojď. Yes, první ven. Je to tam. A hnedka rank 2. To by šlo, tak to je... Hej, já si to screenshotnu a uvidíte na Instagramu. Ty vole. Hej! Si to nescreenshotnu. Dobrý. Dáme další hru. Teď mě to začalo jít. Vy musíte prostě najít dobrého brawlera a to je všechno. Takže základ mít dobrého brawlera a pak už to jede. No tady máš ten spray. Krásko moje. Víš, že se teďka stáváš mou nejoblíbenější brawlerkou? Ani si to nevědomíš, co? Dobrý den, já se potřebuji nahýlovat. O, tak to ne. Ne, heal. Tak to se nepovedlo. Šestý místo jsou taky nějaký plusový trofé, jo, aspoň dvě. Krása. Dvě trofé, taky trofé. Jdeme hnedka na další hru. Teď mě tam nahytla ta M z toho středu, tak to nebylo moc pěkný. Truhly tady teda nejsou, aspoň na téhle mapě, jak jsem tak viděl. O, tak ta schytala, ale já na ní nedošáhnu. Ona se tím mezi tím vyhýluje. Tak jako potřebuji vyhýlovat, jo. Dobrý. Nějak aspoň trochu jsem se hýlnul, ale... Ty kráso! Pojď, vlez mi do toho. Prosím, ty vole, jsem desátý. Tak to je blbé.
Ještě, že to je 10, že ještě, že je 0. Já se tady ten mod musím naučit. Dáme si teda poslední hru a půjdeme na další, jo? No, je to takový... Takový jako... Není to úplně OK, jo? Je takové divné. Hej, tak můžeme jít třeba stvaknout. Kámo, ještě se na mě vyhýlovala. Dobrý, jak teď jsem se trochu bál, ale OK, to dopadlo. Tak pojď. Další kilec, kruh skončí. Zase jsem se chtěl healovat, OK, nedopadlo teda na healování nakonec. Tam jí to hodím, vyhýluju se na ní. No tak ona se taky vyhýlovala, jdu do ní. Ona taky použije heal. Ne, hlavně. Dobrý, nějak jsem se vyhýloval, je to 4-1. Bych jako teďka nechal bejt. Tak bych to měl vyhrát, protože... Teď to je jasný vin. Jo. Tam už potom stačí jenom prostě si někam skovat a už jenom čekat, protože ona se jí ty životy budou ubírat, že? Takže další vin a to byl poslední. Jdeme si proskoumat nějaký další mody. Tak jaký tady máme dál? Tady teda ještě nejsou, ty přibudou, hele tady nějaký, jo to je solíčko normálně. Ale zkusíme ji, ne na Lone Star nebude dobrá. Já ji zkusím na Brobo, proč ne? Sice tam zase bude plných Ms, ale zkusíme to, jo. Jo, musím se s ní posunout aspoň na nějaký rank, protože to bude hrozný. Ale na ten mod, na ten novej, já teď nevím jak se jmenuje, to se musím naučit. A prostě jak seš na tom hřbitově, tak ten mi připadá celkem dobrý. No ani se ti vlastně nespustí servery. Kvůli přeplněných Ms. Já nevím, jak ji mám skloňovat. Když tam mi napište do komentářů, jak ji skloňujete vy. Ale já ji prostě budu vlastně říkat Ms, bez Ms. Dáme si showdown. S robotem, OK. Zkusíme, není tam vůbec dobrá, tam se hodí prostě nějaký jiný trup, ale OK. Bude tady, jo, tak tady máme Morty, tak to bude zajímavý fight. Mortis do toho celkem jde a máme hnedka první win, teda win, kill. A tady máme další Mortise, na kterého pustím plyn a je opět náš, by měl být. Tak pojď, zbrzdím tě, hochu. A už mě neotečeš. Jako zatím si to dáváme, jo. Teď se, jo, my už jsme nahýlovaný, teď krásně prostě, ale počkej, funguje to i na bedny. Dám takhle, až tím to dá jednou. No musím se prostě naučit ještě to střílení, jo. Kámo, on mě zabije. Ten 8-byte je tak... Ten je tak OP. Ta Ms asi... Ona je na dálku, teď jsem si to uvědomil. Že ten spray vlastně vzadu ještě zanechá ten dým, že jo? Nebo prostě je takový ten kouř, takže na dálku, Kubo. Teď půjde bez tak. No a teď si do toho vlezlo. Okay, já to teda zkusím. Jo. Teďka už jo, no. Jo, ona tam má další brnu. Tak pojď. Hele, koledovala si soto. Jo, tady je dobrý, aspoň že vidíte, jak dlouho máte, jak dlouho vám ještě vydrží ten. Jo, on už to sebral, tak nevadí.
Jo, tak pojď taky. Nic, to teď se nahýlu a pojď. Chudák. Toho mám. Vidím teda ještě to, tak to se mi úplně nepovedlo, ale... Jo. Jo, ona tady je. Tak to jsem nečekal. Podala si mě. Opět čtvrtý místo. Ne, to nebylo předtím čtvrtý, to bylo horší. Nevadí, okej. Okay. Nějaký skin nemáme. Dragonite Jessie totiž nemám, nebo já vůbec nevím, jak se rozkávají ty skiny, jestli jsou za Starpointy nebo za gemy. No, asi je uvidíme potom v shopu, no. A vybavne na mě dost asi slušná částka. No, já už asi nevím, co bych tady k tomu řekl, protože všechno jsme si vyzkoušeli. Gemgrab, ale tak zkusíme ještě jednou tu Gemgrab, když už to je to video, tak to zkusíme a jo, ono se nám to nenačte. Tak to jsem nedomyslel. To bychom tady čekali další hodinu, což nechci. Oh. Tak dáme ještě ten Lone Star. Všechno s M z dneska. Když už je toto video, tak to s ní zkusíme. Uvidíme, na co je dobrá. Jako tu M, s tou by to šlo, jo. Ta, jenom se jí naučit hrát, používat ten spray a... Myslím, že teďka tady bude plný Ms, ale tak... I to můj kill není. Tak to je super vědět. Já vůbec nevím, kam mám jít. Tady frajer vzal Gina. Zas... Kámo, zas mi to vzali. Yes, už mám konečně první killec. Tam nedošáhnu. Hele, přidali tam to umístění, tak to jsem chtěl. To je skvělý. Tamhle vidíte rank 8 z 10 jsem teďka. Ty vole. Ona je strašně mega silná. Teď jsem se prozradil, aj, aj, aj. Ty lidi mají hodně. Ty koko. Z toho M jsme to vůbec nejde. Tady ta M, kámo. Pojď. Ne, já zase na ní nemám range, hej. Tak jsem zase mrtvej. Jste vždycky chtěli. Ty vole. Tak jsem z desátý, no. Tady to byla příšerná hra. Příšerná. Na Ms vůbec tady není dobrá. Musíte ji umět hrát a potom až. No nic, takže já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud ano, tak tady můžete zanechat like, pokud ne, tak mi tady můžete zanechat like a odběr sdílet video mezi kamarády a u dalšího videa zdarec!